Dobrý den, právě začínají aktuality z obce. V září byla stržena lávka přes potok Hluchová u Ševalu. Práce na novém mostě budou trvat do poloviny prosince. Lávka přes potok Hluchová byla dlouhodobě ve špatném technickém stavu a neodpovídala bezpečnostním normám. Obec si proto nechala udělat posudek a kalkulaci případné rekonstrukce. To se ovšem ukázalo jako neekonomické, a tak přistoupila k radikálnímu řešení a lávku se rozhodla vyměnit za novou. Bude se znovu jednat teda o kovovou konstrukci s tím, že akorát podlaha bude dřevěná a konstrukce bude otevřena, to znamená, že nebude výškově omezená. Po dobu vlastně celé rekonstrukce a odstranění lávky nebude náhradní provizorní lávka postavená. Je to většinou velice komplikované a z důvodu toho, že kousek odsaď je most velký, takže si myslím, že občané hold musí mít tu trpělivost a projít se o kousek dál, aby mohli přejít. Než bude možné po nové lávce přejít na druhý břeh potoka, uplynou 3 měsíce. Tato doba je určena jak pro demontáž starého mostu, tak pro výrobu nové konstrukce. Realizace této investiční akce vyjde obecní kasu na téměř 2,4 milionu korun. Vernisáž výstavy, představení historické mapy obce a začlenění koutku básnířky Aněly Kupěc do stálé expozice muzea. Tyto 3 kulturní události přilákaly ve čtvrtek 24. září do Muziku desítky lidí. Folklorní soubor Bystřica slavil v loňském roce 35. výročí založení a při té příležitosti vznikl ve spolupráci s fotografem Michalem Vybrancem kalendář. Série fotografií zachycující všechny generace členů souboru od 80. let až po současnost je k vidění ve foaje, na schodech a také ve společenském sále Bystřického muziku. Na zdjęciach pojawi się założyciel zespołu, pan Leonard Podzemny, grupa założycieli, później grupa średnia, młoda grupa, no i aktualna grupa tancerzy, czyli takie 4 grupki zrobiliśmy. No i te fotosesje właściwie przebiegały w trakcie całego roku 2019. Rozpoczynaliśmy w zimie, w styczniu, także pierwsze fotosesje były takie mocne, śniegowe, pod łączką tutaj koło Głuchówki. No było ciekawie, bo na przykład jak chłopaki z kapeli Bezmiana robili zdjęcia pod łączką, to akurat były śniegowe zawieje, totalnie biało, czyli nasz fotograf Michał Wybraniec, który robił wszystkie te fotosesje, no pokazał ogromne poświęcenie. Desítky fotografií przedstawujący členy kapeli Bezmiana a tanečníky souboru Bystřica w nejrůznějších krojích a také situacích jsou rozděleny do 4 ročních období. Zawsze się staraliśmy zachować ten nasz góralski element, zawsze w tej jednej porze roku, czyli tą zimową, którą robiliśmy najpierw, tam było kolędowanie chłopców z kapeli Bezmiana, później w tej wiosennej części był śmiergust, no i później mieliśmy już taką letnią, czyli święty Jon nasz tradycyjny i na jesień cały zespół był wyfotografowany w Wędryni, przy czytelni i cała grupa właściwie wszystkich w ogóle generacji z dzieciakami. Mamy takie śliczne zdjęcie tutaj podsumowujące, to było tuż przed jubileuszem. W muzyku bude výstava k vidění do konce října. Po novém roce bude přemístěna do Muzea Třineckých železáren a města Třince. Věčte. Ve čtvrtek 24. září byla veřejnosti poprvé představena historická mapa Bystřice s dobovými a dnes už mnohdy zapomenutými názvy částí obce. Kejší bylo v Bystřici tak, a to nemá z mojí głowy, to je z głowy profesora Karola Gaury, který dlouhý roky robil kronikáře Bystřici. Jak było do 250 numerów w Bystrzycy chałup, tak każda chałupa się jakoś nazywała. Było do Hetmanioka, do Fojta, rozmaicie. No a potem się na to jakoś i tak zapomniało. Dzisiaj jak się powie do pasiek, na pasieki, do suchego, na mrozi, pod praszywą, wszyscy wiedzą. Ale pozor, jak się powie na Kamczatkę, Zawrota, do Wingu, na Łupełzi, na Bajcarowski, do Smrodyni, na Zbytki, to już ludzie nie wiedzą. No i myśmy tak powiedzieli, żeby było dobre, aby my to kapkę ożywili. 90% z tego zrobił inżynier Paweł Łabo i kierujemy wielki brawa, głęboki ukłon za to. Ten system jest jeszcze, ten produkt jest odewżyty. My by byli strasznie radzi, gdyby ludzie powiedzieli, tu macie kapkę bunt, to by miało być kapkę indzi. Albo naopak, aby przyszli a podali nam, jak się kańsi, kaj są puste miejsca, jak się to tam nazywało. To jest żywe.
A my byli strašně rádi, jak mi to tak kapke připomněli, jak to bylo. A tak samo, jak máme rádi folklor, tak myslím si, že to je tak samo jedna z drog do těch našich koření, do těch našich žrudel, na které my jsme tak domní. Perličkou v programu bylo slavnostní otevření památečního koutku v Bystrickém muzeu věnovaného Aněli Kupěc, slezské lidové básnířce, jejíž tvorbu znají generace lidí v regionu a která zemřela loni ve věku nedožitých 100 let. I když se Aněla Kupěc narodila a celý život žila v Nýtku, její dcera paní Eva Matlochová je ráda, že hmotná vzpomínka na Anělu Kupěc je právě v Bystrici. Choť mama je Nitčanka, no ale chodila tu do školy. Její muž byl z Bystrice, rodovitý Bystričan, z bystrických pasiek, takže ta Bystrica mi jaksi tak bardziej, nie wiem, przyrosła ku sercu. Jako, ja się tu czuję bardziej doma, ponieważ tu mieszkała 20 najważniejszych lat w moim życiu, a takich fajnych, bo ta Bystrica jest tako, to jest tako gmina, kiero, jako tu się furt coś dzieje, to nie ma jako martwe, a oni po prostu są otwarci na kulturę, na sport, na wszystko. To było takie niesamowicie silne i ciekawe przeżycie, bo pani Ewa Matloch mnie zaprosiła do Nytku, do chałupki pani Anieli Kupiec, no i tam my szperali, chodzili i wybierali różne po prostu pamiątki. Wybrali my oczywiście jej rękopisy. Tak tworzyła, bardzo mało przekreślała, ja, że po prostu pisała te rękopisy tak na czysto. Mamy tu jej wyszywany obraz, mamy tu jej okulary, mamy tu jej parfemy. Mamy tu jej maszynę do pisania, jej czepiec, jej przecudowny obraz. No i jej książki, ja ją harmonikę grała też na tym. Wszystko co tu je, tak je jej, wszystko miała we swoich dłoniach. Podívat se na věci od Aněly Kupěc, na její rukopisy nebo předměty každodenního užitku je možné kdykoliv během otevírací doby muziku. Koutek je totiž zařazen do stálé expozice muzea. Na neděli 20. září připravili pracovníci Bystrického domu dětí a mládeže tradiční akci s názvem Zakončení léta. Stejně jako v předchozích letech byla tato oblíbená událost v parku PZKO. Zakončení léta je akcí, která je pouze za hezkého počasí a to letošní této události opravdu přálo a tak přilákala už od samého začátku desítky návštěvníků. Jedno ráno, jak pošlo dolů, na tři zádry do ruchzáku i z chalupy kročou. Letos jsme to pojali trošku jinak. Máme tady samozřejmě staré známé blafy, kteří budou celou dobu hrát a zpívat. A součástí toho máme takové kroužkohraní, kde je vlastně přehlídka našich kroužků, které jsme připravili na letošní školní rok. Představí se nám tady kroužky mažoretek, břišních tanečík, flamenga, parkouru. No a děti si můžou vyzkoušet svoji zručnost ve florbále, ve volejbale, v atletice, v různých kreativních kroužcích, jako šitíčko, keramika. A máme tady taky technicko-kutilský kroužek zastoupený. V rámci kroužkohraní se představovaly jak kroužky tradiční, které jsou v domě dětí a mládeže už několik let, tak úplně nové. Mezi ty patří atletika anebo parkour. Za kroužek atletiky tady máme opičí dráhu. Je to hodně jednoduché, trochu skákání, trochu běhání. A je to vlastně pro všechny kategorie, protože i kroužky budou od předškoláku až po 7. třídu vlastně. Takže aby se tu i tady, i ti starší, i ti mladší se tu nějak vyzkoušeli, co dovedou. A budeme se scházet potom ve středy a ve čtvrtek, tak doufám, že hodně dětí přijde a že to bude sranda. Můžou přijít i ti, kteří jsou starší a dosud na atletiku nechodili? Samozřejmě. Zvládnu všechny, i starší, i mladší, ale musí chtít, protože když děti nebudou chtít, tak to bude těžké jak pro ně, tak pro mě. Je to vlastně hodně komplexní disciplína, kdy se to pojí vlastně s různýma věcma, jako jsou přeskoky přes švédské bedny, balancování, různé posilování s vlastním tělem. A je to fakt komplexní, učíme se i akrobaci a tak dál. Tak kroužky vedeme od 6 let, takže už od té předškolní nebo školní spíš docházky. A máme to spíš rozdělené na kategorie 6 až 9, to jsou ty mrňata a potom máme i ty starší od 10 let. U těch nejmenších to máme tak, jakoby, že se snažíme přirozený pohyb, takže fakt přelízání, nějaké různé hry určitě a snažíme se zase o ten komplexní rozvoj. Součástí kroužkohraní byly i ukázky, o jednu z nejdynamičtějších se postarali právě vedoucí kroužku parkouru.
Mezi oblíbené sportovní kroužky v bystřickém DDM patří florbal a volejbal a také vedoucí těchto kroužků si nachystali pro zájemce ukázky. Připravili jsme si pro zájemce ty základy florbalu, to znamená střelbu na bránu, na přesnost, případně nějaký slalom. Jinak ten kroužek je rozdělen na tři části, to znamená pro ty nejmenší, to je ta první až třetí třída, pak je od té čtvrté do té páté a ty nejstarší do té deváté třídy základní školy. Scházíme se jednou týdně, ty nejstarší jsou v pondělí, od té půl čtvrté do pěti, v úterý to mají ty nejmenší, první až třetí třída a ve čtvrtek to mají ty středně pokročilí. V Bystřici primárně teď máme pro děti od 6 do 15 let. Scházíme se v pondělí od 4 hodin do půl šesté. Jsme už vlastně druhým rokem. Minulý rok jsme měli 21 dětí. Máme za sebou dva úspěšné turnaje, jeden v Raškovicích a jeden v Palkovicích. A v Palkovicích dokonce naši kluci z oranžového oddílu byli na druhém místě, takže měli stříbrné medaile. No, teď se chystá vlastně v listopadu soustředění na Hluchové, kde budeme s dětma trénovat fyzičku, koordinaci těla a vlastně všechny věci, které jsou volejbalu potřebné. Na kroužku hraní nemohla chybět ani prezentace kroužku, který patří v Bystřici mezi dívkami a slečnami k těm nejoblíbenějším. I mažoretky si připravili pro návštěvníky ukázky. Dneska jsme si připravili hlavně solo formace, protože je složité se sejít ve velkém počtu. Hlavně teď jsme nemohli být pořádně spolu, protože byl koronavirus. Majoretky jsou určené hlavně pro holčičky od 4 let a scháníme nové holčičky hlavně do Little Kadete, které jsou pro školkové děti, potom do kadetek, které jsou od 1. do 5. třídy a potom do juniorek, které jsou od 6. do té 7. 8. třídy. Holky se naučí práci s hůlkou, baletní průpravu, najdou si nové kamarádky a spoustu zážitků budou mít. A přibíráme taky do pomponu, tam jsou vlastně holčičky od té 1. do 5. třídy a naučí se taky práci s třásněmi, gymnastiku, základy baletu. Konkrétní rozpis dnů a časů jednotlivých kurzů a kroužků naleznete na webových stránkách www.ddmbystrice.cz. Bystřický report je u konce. Mějte se hezky a na viděnou.